this room, I'm suffocating. Any breath I had is fading. I've forgotten how it feels to be alive. Being free was just a notion, but I've set my heels in motion, and I've gotta grab the steering wheel and drive. Tak, první den na Dolním Labi a hnedka tady mám super rybu. Chytám asi tak 4 hodiny a mám tady na břehu 14,5 kg šupináče. Když to půjde takhle dál, bude to výborný. Ráda. Evidentně tady ryby jsou, uvidíme, co přijde dál. Tak konečně detlak dolů, je to čtvrtý den. 3 dny jsem krmil jedno místo, včera jsem to místo nechal úplně odpočinout, nechytal jsem tam, nekrmil jsem tam a dneska jsem tam dal dalších 10 kilo a teď, když jsem prud převez, protože hrozný bordel na vlasců, tak mi konečně přišel ten správný kapr a je to rovných 19 kilo. Nádherná gule, je to mlíko, nevytřený. Bomba ryba. Tohle pecka. Super kule. Radost ohromná, protože pro takovou dobu jsem sem jel. Trvalo to nějakou dobu, ale je to tam. Jo. Like a thief in the night, but they can't run away from themselves. No, can't run away from themselves. See them hide from their own conscience. Tell me, how does it feel when you try to catch a sleep in the middle of the night? Well, can't run away from yourself. Can't run away from yourself, no. No matter how you try, well, you can't run away. Ooh, ay. Can't run away from yourself, no, you can't. Well, you can't run away from yourself, no, you can't. No matter how you try, you can't. Jsem si koupel v kybliku, asi jsem začal taky trošku vonět a přišel. A hrnej hrpa.
yourself, no you can't, boy you can't run away from yourself, no you can't. No matter how you try, you can't run away. Tak vypadá to, že jsem ryby našel. Mám dneska na břehu druhou rybu. Tentokrát je to menší šupík, opět mlíko, prázdný, je úplně vytřený a s váhou 12,5 kg. Jdu to tam rychle nakopat a myslím si, že by to ještě dneska mohlo vystřelit. Tak uvidíme, jestli se dočkám nějaký tý krmečky. Ráda. See them run, see them run, see them hide from their own conscience. Tell me how does it feel when you try to get your sleep in the middle of the night. Tak mám na břehu další pěknou rybu, brutálně bojovního šupináče. Nedal mi nic zadarmo, je to zase váha 16,5 kg. Paráda, je vidět, že když jde tlak dobře dolů, tak konečně začnou ryby trošku spolupracovat a všechno je mnohem snazší. Vidíme, ještě zítra mám celý den, v neděli nějak dopoledne budu balit, má pršet, ale když už nic nepřijde, tak si myslím, že to je povedená výprava. Na to, že jsem tady poprvý, super, super. Tak jo, jdeme ho pustit. Can't run away from yourself. Can't run away from yourself, no, no. Tak předposlední ráno, takový budíček. Mám tady listce, to prázdný listec, opět mlíko s váhou 14, 14,5 kg. Krásná ryba, která rozhodně potěší. Uvidíme, co to bude dělat přes den. Dneska už ten tlak fakt spadne na nějakých 1020, což je prostě super a ty ryby by měly by konečně spolupracovat a začít přijímat potravu tak, jak bych si představoval. Tak jo, jdeme si pro dalšího. Tak mám tady další velmi pěknou rybu, šupináč je lehce přes 15, je celých 15,5. Paráda. Je to fajn, když to jezdí takhle přes den. Tak, mám tady poslední večer a hnedka, co se setmělo, tak to vzal tenhle ten 13,5 kg šupík. Taky nevytřená ryba. Je to zajímavý, u nás jsou vytření a tady na Dolním Labi ještě se dá chytit plný ryby. Zítra si myslím, že okolo 10. budu balit, má začít pršet, tak bych ho chtěl zabalit ještě za sucha, ale třeba to ještě nějaký šlukne. Tak ho jdem prostě.